Best deck. Best everything. Versus Uther. I will fight with honor. Your soul shall be mine. Tak jdem. My jsme tady tak strašně kontrolovaný, že já tady nemůžu tyjo vzít z Blizzardu nic, jako tady je všechno tak strašně lokt. Dej dneska Magic, no jasně dám určitě Magic Arena, ty vole. Blizzard Headquarters to budu hrát. No teďka dá tu zbraň. OK, tohle je zajímavý. Takový pexeso. I'll never tell. No! Seriously. That was unlucky. Reporting for duty. Tak tohle je zamyšlení, ty jo. Tohle je podle mě asi lepší. Ono má smysl hrát je s kým je fakt až teďko. Jasně. OK. Jo. Uvidíme, no. Tohle to je jaký... Oh, oh my God. Já ještě tapnu. To se už rád nechtělo. Teď kdo to z toho máte, jo? Can I get a partner which doesn't play that good? Please. Versus Rexa. Let the hunt begin. Your soul shall be mine. That was fucking unlucky. Brucháči, děkuji za resu, už je tady vidím. Kladujete to seš? Jsem v Evropě. Jo, to je ten jeho Hunter, jasně. Tohle je zajímavý, no. Tady je zase prostě strašná spousta karet, který nějak spolupracují. A pak nějak nespolupracují. Ono je jako docela OK to, že to zlo není prostě tak broken, jako bylo. Minimálně teda na první pohled. Hm.
voglio che tu mi dici. Provaci, se funziona bene, se no se qual è il problema? Arrivo su 30 secondi. Yes, Toss shot straight. Tak jak se má MP kvůli tomu, dle tomu. Určitě. Jasně, a tady jdeme jednoho z nich. Tohle je démon? Není to démon, že jo? Unlucky, very unlucky. Tak. Goblin a kobold, jasně. Tak a to je od teďka, okej. To tak jípnem. Tak a další kolo pojde nastoupit ten Rafán po tomhletom clearu. On jako musí vyřešit ten board, že něčím. Že buď tohle teda bude řešit, nebo bude full face. Odkud byla ta znělka? To bylo TPCčko. To byla z TBCčka, že jo? A 2, 4, já to chci tradenout určitě. Ne, Dalaran, jo, já jsem to tady. Máte pravdu. Fury of the Storm, jestli. Jumbo imp too strong. Jak vypadá to, že teda Hunter bude strašně dobrý jako zatím. Hunter si myslím, že bude fakt dobrý, no. Jako těch Hunterů je tady hrozně moc. A tady je dobrý to, že aktuálně tady máme třeba Huntera, který je jakoby fakt levný, a pak je tady Hunter, který je zase fakt drahý. To je tenhle ten. A oba dva jsou playable, jo. A nezdá se, že by jeden z nich byl lepší. Ty říkáš na Minecraft Rogu, no. Já jsem ji zkoušel a nelíbí se mi to. Ta neskoušela, nevidí jsme to. Zkusíme ji. Try. Ježiš. Oh. Už jsem viděl asi lepší legendárky než tohle, teda.
Ale jako dá se to, jo. Jsou tady nějaký světový hráče? Tak jsem tady já, že jo, ty jo, AK Wonder. A dál jako to napadá někdo. Z hlavy teda. On to jako overkill, že jenom. The future is ours. Behold the tools of creation. Okay. This one turned out nicely. Behold the tools of creation. Behold the tools very of nice. Creation. Tak, teďka má se letal, ne? Deset kill command. Deset kill command je bez písta. Rafam, The Supreme, Tier 5 deck. A pak ještě teda zkusíme asi... Pak zkusíme ještě asi ty arény. Chcete vidět napikovat arény, čete? Jo. OK. Aspetta. To tam mluvíš? To s protihráčem, ne? To nevíš? Od novýho updateu v Hearthstoneu. Tak máš normálně voice chat v Hearthstoneu, že jo? Kámo. Ale teď to máš jako Battle Royale hrák. Normálně máš voice chat a můžeš si prostě mluvit s tvým protivníkem. A pokud ti protivník řekne, že píchal tvoji matku, tak může reportnout. Kámo, to by byl takový content na stream normálně. To by asi umírali úplně všichni. Ty vole. Můj gent, a zase máme to impy, no. Na streamu máme všichni, už od 11 dopoledne dneska. Mně se strašně líbí, jak je tady oslovil Boombank. Děkujeme, milý content maker. Content maker. Já jsem content maker, hello. Já jsem takový stroj na content, no. Já se ráno vzbudím a jdu vyrábět content vlastně. Což je teda tragický, ale to pravda. OK. Nice, no. Zažal bych tohleto, ale ten giant je tak dobrý, že prostě ho chcete. Tak. A nejde píst. No, teďka já to asi můžu potradovat, ne? Klidně. Já se tako tady tapnu. Raz, dva, čtyři. OK. Takže dáme teďko impa, to je lepší. Dáme teďko impa, protože on musí tradovat tou Wyvernou tohle Tomnil Town, a já ho pak zabiju.
A nebo kdybych se mu to nedostal, tak bych mohl hrát Rafáma. Can I try your tempo matching? I would use the borrow. Yeah, okay. Tool.